Kluci. Peťo. Davide. Víte přece, že jsem vás oba dva učil. Sundejte mi ty pouta. Buďte tak hodní. Co pak si myslíte, že bych utek s pátýho patrem? Dobrý den, co potřebujete? Dobrý den, já hledám paní doktorku Kellerovou. Paní doktorka Kellerová tady soukromou praxi už nemá. Je primářkou na psychiatrii v nemocnici. V nemocnici. Nazdar, Karle. Nazdar. Uvolnilo se to místo klavíru, jak jsi chtěl. Ne, děkuju. Já už nějakou práci mám. Ahoj. Ale Kateřino, stačilo ti to? Ale jo, jen teď potřebuju, aby se vrátil Jirka. Jsem tady na všechno sama. Dám ti, ahoj. Dík, ahoj. Pane, počkejte, co tady děláte? Já hledám paní doktorku Kellerovou. Vy myslíte paní primářku? Ano, říkali, že je primářka. A co potřebujete? A to musím říct na vám, co potřebuje? Dobrý den. Paní primářka je dneska mimo nemocnici. Ale já s ní potřebuji mluvit. A nemohla bych vám pomoct já? A vy byste mě vyslechla? Ale já vás nechci obtěžovat. Ne, ne, děkuju, sestři. Pojďte dál. Prosím. Já jsem tam byl u ní v té ambulanci, já jsem tam občas chodil pro prášky na spaní. A co užíváte? Stilnox, ale o to tu nejde. Víte, já nejsem odsud. Potřebuji poradit. Já jsem takové neskutečné situaci. Neskutečné situaci? Přímo zoufalé. Thank you.
Já velice děkuji žákyni naší základní umělecké školy Michaele Petiškové a nyní mi dovolte, abych sem k nám na jeviště pozval ředitele základní školy, radního našeho města a vůbec jednu z nejvýznamnějších osobností tohoto regionu, pana profesora Václava Davida. Dobrý den. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte, abych vás pozdravil a poděkoval vám za to, že jste tady. Vaše přítomnost potvrzuje vaši přízeň naší škole, která dnes oslavuje 40. výročí založení. Za tu dobu vychovala řadu vynikajících umělců, muzikantů, kteří měli úspěch nejenom u nás v Čechách, ale i v zahraničí. A ještě mi dovolte, abych poděkoval těm, kteří se hudbou neživí, ale zachovali si v srdci lásku k hudbě, kterou pak předávají svým dětem. A na závěr našeho pořadu vystoupí proslulý chlapecký sbor pod vedením neméně proslulého profesora a mého dobrého přítele Eduarda Rádla. Prosím. Vážené dámy, vážení přátelé, i já vám všem přeji krásný, hezký, dobrý den a velice rád bych poděkoval svému vzácnému kolegovi a milému příteli a všechny vás tady velice vítám. Dámy a pánové, je pro mě neuvěřitelná čest být v těchto krásných prostorách tady s vámi. Děkuji vám. Od nového roku počítám se zvýšením úvazku. Teda pokud ti to nebude vadit. Aby se do sboru dostal víc žáků. No, už jsme se tak domluvili. Ti chlapci dají hodně práce, ale vyplatí se to. Bylo to nádherný, Edo. Skutečně. To jsem rád. Víte, přátelé, já mám radost z toho, že se to líbí nejenom ve Francii, v Japonsku, v Austrálii, ale především mám radost toho, že se to líbí tady, u nás, doma. A jak se říká, doma nikdo není prorok. No, vy dva pánové, určitě ano. Jenom je mě trochu líto, že nechcete založit taky dívčí sbor. Nebo aspoň smíšený. Vaška se na to pořád někdo ptá, že... Tak my jsme spolu o tom mockrát hovořili, ale... Ano. Dohod nechce. Ale ne, že bych nechtěl, to ne. Ale víte, přátelé, chlapecký sbor má v sobě takové, jak bych to řekl, takové zvláštní magické kouzlo. A pak Rádl je především značka chlapeckého sboru. Tak dobrou chuť. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer. Páni profesoři. Ruku dívám, paní starostová. Svůj klobouk před vámi smekám. Jestli dovolíte, pane starosto, rád bych vám řekl, že váš vnuk, František, je opravdu vynikající žák. Děkuji. Jsme na něho moc pyšní. A hlavně nás těší, že jste se ho ujal právě vy. Jsme také potěšeni, že máme tolik talentovaných žáků, ale hlavně chceme velice poděkovat za vaši podporu. Pánové, vy jste ozdobou našeho města. Rádl,
Jsem bohužel ředitelem té školy. S Rádlem jsme spolu studovali a pak jsme začínali na té škole také spolu. Trvalo to bezmála 40 let. No tak, Jiříku. Vždyť jsi přece kluk. Co se děje? Ale nic. Jiřík je trochu nešťastný, že se mu dneska moc nedařilo. Ale Jiříku, příště všechno bude v pořádku. Určitě to vyjde. Víš co? Běž do zkušebny a já tam za chvilku za tebou přijdu. Tak běž. Nebuď na ně tak přísný. Ale Vašku, já nejsem přísný, ne. Já jsem ke všem svým žákům maximálně důsledný, víš. Já chci mít ke všem svým žákům nadstandardní vztahy, víš? Tu větu si budu pamatovat do konce života. Dále. Dobrý den. Dobrý den. Zdravím vás, pane řediteli. Vy jste mě hledal? Řekli, že tu dnes nebudete. No, já jsem tu opravdu neměla být. Ale paní kolegyně se vám už věnuje. Ano, no, já jsem jí řekl všechno, co vy už víte. Je něco, co nevím? Nevíte, co se děje teď. Já jsem na pana Rádla vypracovala pro soud znalecký posudek. Ale bohužel jsem neměla už čas ho obhájit. To, co se stalo, mě velmi zaskočilo. Mě to taky zaskočilo. Nevěřila jsem, že by se něco takového mohlo stát. Musel to být nějaký náhlý impuls. Ve vazbě se choval velice klidně. Vy jste ho vyšetřovala? Ano. Co vám řekl? Jo. Takhle by tě měli vidět ty tvoji obdivovatelé. Jak tady sedíš a žereš. Jenomže ty seš úplně k ničemu. Ty neumíš vyměnit ani pitovou žárovku. Dneska jsem si ji musela vyměňovat úplně sama. Jenomže to je chlapská práce, ne? Jenomže to bys musel být trochu chlap, ty sračko. Eliško, prosím tě, nekřič a nepoužívej takovýhle výrazy. Cože? Já si tady můžu mluvit, jak chci? Já si můžu dělat, co chci? S tou svojí pitomou noblesou jdi do prdele. Počkej. Víš co? Pozvi někoho a já mu tě půjčím. A co půjčím? Dám. A zadarmo. Kam jdeš? Pojď sem, ty. Ty nulo. Dobrý den, pane Hrubý. Tady je Rádl. Dobrý den. Tak všechno dobře dopadlo a budu mít dnes večer čas a budu ve škole. Ano. A Jiříček může za mnou přijít. Všechno probereme. Děkuju. Budu se moc těšit. Naschledanou. Víte, já jsem jeho ženě nikdy 100% nerozuměl, ale respektovali jsme se a já jsem věřil, že ona se o něj dokáže postarat. Já vám asi připadám rozrušený, ale já tady nechci být ubytovaný. Pane řediteli, my taky nejsme ubytovací zařízení. Jestli jsem to správně pochopila, přišel jste se poradit. Ano, ale já jsem původně nechtěl jít do nemocnice, už vůbec ne, ale žena mi dala vaši vizitku, takže jsem vás vyhledal tam a tam mi řekli, že jste tady. Pan profesor Rádl říkal, že jste byli respektované osobnosti. Že vás ve městě lidi měli rádi.
My jsme si to v tu dobu vůbec neuvědomovali, jak skvělý jsme měli život. Krásnou práci, rodinu, přátelé. Chtělo by to nějak je vyznamenat. Co, kulturní ceny? No, těch má každý asi 5, dokonce i z kraje. Udělal bych jim nějakou desku nebo něco takového, něco speciálního. Chtěl jsem se s váma o tom poradit, dřív než přijdou jako radní. Tak vyznamenáme školu a navrhneme oba na Zlatého Amose. No, to je dobrý. To je snadné. Děkujeme to. Dobrý den. Dobrý den, panové. Rukolí vám, dámy. Dobrý den, přátelé, všem. Dobrý den. Dobrý den. Pár jsem vám jich schovala, protože jsem věděla, že přijdete. Jsou ještě čerstvé, z té malé pekárny. Víte? Tak. Děkuji, co jsem dlužný. Ale to je v pořádku. Tak děkuji. Naschledanou. Ahoj, Marcelko. Ahoj, Vašku. Ahoj. Nazdar, co to neseš? No, rohlíky. Čerstvé, skoro ještě teplé. Schovala mi je paní Mišková ve večerce. Ty voní. No. Ta je hodná teda. Někdyž vidí sotva postravit. Ale jestli ty si nějak nebo kouzlil? No to víš, že jo, starý chlap před smrtí, to je terno. To vidím. No. Ale dáš si vůbec ještě večeři? No jo. Tak poslední teda. Chutnat, pojď. Výborný, děkuji. Jo? Chutnalo. No. Tak to mám radost. Vašku, přišel nám dopis. Dopis? No, píš tobě. No, tak to přečti. Mám? Hm? Tak teda čtu. Vážený pane řediteli, opravdu vás nezajímá, co dělá váš kolega a kamarádiček Rádl s mladými chlapci v kabinetě? Otazník. Podpis přítel školy. A to je všechno, víc tam není. To je málo? Je to anonym. Anonymy jsem přece vždycky házel do koše, ty bys měla taky. Přece anonymy jsme nikdy nečetli. No jo, ale je jeden druh anonymů, který by se nemusel házet do koše, a to je anonym varující. To je tento. Jasně, kolikrát já už jsem tohle poslouchal, tyhle řeči, že je ráda na kluky, že proto má chlapecký sbor, teď je to všechno závist, to mi věř. No, tak, no jak myslíš, ale nikdy jsi to neověřil. A jak jsi si to měl ověřit? Mám za ním jít a zeptat se na to? Bych ho tím ponížil, urazil, je to můj přítel, jak bych v jeho oči vypadal? No, tak můj přítel je to taky. Ale stejně. Co stejně? No, stejně bych si to ověřila, být na tvém místě. Vy, ty jsi ředitel, ty jsi za to zodpovědný, za ty děti jsi zodpovědný. Po tomto našem rozhovoru mi to začalo vrtat v hlavě. Celou noc jsem nespal. A tak jsem ráno šel do školy brzo.
Ondro. Pojď blíž. A dotýkej se mě. Tak. A hezky je mě. Tak pojď, Ondříšku. Vůbec nevím, co mám dělat. Musíš jít na policii, Václave. Já tam klidně půjdu s tebou. To mám jít udat. A když to neoznámíš, tak jsi spoluviník a kryješ ho. Musíš tam zítra zajít a říct, co jsi viděl. A neměl bych předtím mu to říct? Ne. To už není tvoje starost. Byl jsem rozhodnutý, že po vyučování všechno řeknu policii a byl jsem také rozhodnutý, že to řeknu Eduardovi. To jsem teda byl rozhodnutý. No já nevím, Vašku, jsou tady dvoje rodiče, Markovi, Kádnerovi, policajti. Jsou nahoře v kabinetě, u rádla. Chtějí tě tam taky. Pan ředitel David? Ano. Pojďte na chvilku k nám. Tak pane řediteli, věděl jste o tom? Až do včerejška ne. Dnes jsem za váma chtěl jít. Dnes. Jasně. A nic vás nenapadlo? Vyšetřovali mě ještě asi šestkrát. Eduard jim potvrdil, že jsem o ničem nevěděl. Řekl mi to jeden z těch vyšetřovatelů, které jsem kdysi učil. Nevím ovšem, jestli si Eduard nemyslel, že jsem ho udal já. Je to pro vás důležité? Pan Rádl věděl, že vy jste ho neudal. Opravdu? Mluvil o vás s velkým uznáním a úctou. Já jsem ho chtěl ještě navštívit, ale už mě k němu nepustili. Ale stejně nevím, co bych mu řekl. Já vás chápu. A netrapte se tím.
Případ Rádl a všechno, co s tím bylo spojeno, skončilo. Mýlíte se, paní doktorko. Pro mě tím všechno teprve začalo. Jak to myslíte? Nezlobte se, já už budu muset jít. Potřebuji mě žena, děkuji. Pane řediteli, budeme spolu ještě mluvit, můžu vám zavolat? Ano, jistě. Ano, děkuji. Tak to je strašný. Kateřino, já... Jestli vám to tady nebude vadit, já bych si ho příště vzala sama. Pokud tedy ještě přijde. Vím toho o tom případu docela dost. Dobře. Naschledanou. No, to by to jde krásně. Ještě jste mi, holky, neřekli, co jste celý den dělali. Dneska tady byl táta. Táta? Jo, a pozdravuje tě, babi, a chce, aby už jsme šli domů. Koupil mi velkou panenku, podívej. Mm-hmm. Tak pojď, Agátko, jdeme se koupat. Já ještě nechci. Agi, já to nebudu dvakrát opakovat. Pojď. Viktor sem chodí často? Byl tady poprvé. Evi, já si nepřeju, aby sem chodil. Mami, to můj manžel. Přemlouvá tě, aby se s kýma vrátila. Buď rozumná, holčičko. Teď je hodnej, protože tě chce mít doma, ale až tam budeš, začne to všecko na novo. Víš, kolik takových případů jsem už viděla? Mami, já nejsem tvůj případ. Jsem tvoje dcera. Dobré ráno, paní kolegyně. Paní primářko. Připravte všechno na vizitu, za chvilku začneme. Vizitu teďko? Ještě nějaké otázky? Ne, v pořádku. Všechny problémy na oddělení jsme si už tady pojmenovali a já bych byla moc ráda, kdyby od příště bylo už všechno v pořádku. Dále bych ráda požádala svého zástupce, pana doktora Landu, aby od vás vybral individuální plány vašeho osobního rozvoje v rámci kontinuálního vzdělávání.
To znamená, kam se chystáte? Na kongresy, školení, workshopy a podobně. Děkuji, paní primářce, za připomínku. Budu to od vás chtít do konce týdne. Já bych jenom chtěla poprosit, aby jsme mysleli především na to, že jsme lékaři, ne úředníci. Doktorko Wernerová, já nechápu, v čem je problém. Ale vím jedno, pokud jste chtěla být primářkou, měla jste se přihlásit do výběrového řízení. Možná by to bylo účinnější, než psát anonymy. Jaké anonymy? Neuctivé, samozřejmě. Proti paní primářce. Ale i proti bývalému primáři. Nebo je snad píše někdo jiný? Pan kolega Petr? Nezdá se vám tahle debata trochu absurdní? Jsme na psychiatrii, tady může být všechno absurdní. Porada skončila. Poprosím, jestli by to mohla zůstat paní doktorka Wernerová. Děkuji všem. Můžete mi to nějak vysvětlit? Lidie, my už se přece nějakou dobu známe. Než bych napsala anonym, to bych radši tomu dotyčnému dala pár facek. A když už jsme u toho, já chápu, že za narůstající administrativu nemůžete, ale občas mi vadí vaše chování vůči nám. Chvíli je všechno dobře, chvíli je všechno špatně. Chvíli si tykáme, chvíli si tykáme. Děkuji ti za tvoje připomínky, Kateřino. Budu o tom přemýšlet. Pane řediteli, dobrý den. Dobrý den. Čekala jsem, že dnes přijdete. No, já se omlouvám, už je pozdě. Ne, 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 prosím, pojďte dál. Děkuju. Prosím. Děkuju. Tak co je nového? Nejspíš už nebudu ředitelem školy. A důvod? Ztráta důvěry. Nějaký důvod se vždycky najde. Třeba špatná komunikace se zřizovatelem. Určitě o tom musel vědět. Kdo ví, jaký prasárny se tam děli? Je to chlouba našeho města. Pěkná chlouba. Taková ostuda. Ještě, že jsme jim nepostavili pomník, jak jste chtěl, pane starosto. Já jsem nic nechtěl. Já ani nic nenavrhoval. Měl byste odstoupit. Já? Proč já? Pořád jste se jich zastával. Celé město je na nohu. Byli to vaši přátelé. Byli to přátelé nás všech. No, moji teda ne. Moji taky ne. Moji už vůbec ne. Nakonec nám ještě policie zabaví. Počítače, že v nich přechováváme dětskou pornografii. To už přeháníte. Ne. Tak požádáme Davida, aby z rady odstoupil. Že to tak pro něj bude lepší. Hmm.
dlouho mě přesvědčovat nemuseli, skončil jsem sám. No a pak mě přestali zdravit. A z fotografií na webu města smazali i naše fotky. Kdyby mohli, tak vystřihnout i listy z kroniky. Dobrý den. Prosím vás, nemáte už čerstvé pečivo? Ne. Jenom co tam je. A jestli to nechcete, tak na to chlape nešmatejte a vypadněte. Co je, ta polívka ti nechutnala? Já nemám hlad. A co jsi jedl celý den? Jedl jsi něco? No ale v jídelně jsi byl na obědě. Ale nebyl, tam by všichni koukali. Tak to teda ne, Václav. My se sebereme a půjdeme na večeři. Do divadla, na procházku. Já nikam nejdu. Půjdeme. Tady nebudem. Václave, to skončilo. Eda je po smrti, má klid. Můžu za to i já. Za co? Za to, co se stalo. Celé město si to myslí, dávají mi to za vinu. Tak mi je ukaž. Ukaž mi, kdo. Já mu to vysvětlím. Dobře. Vysvětlovat celému městu a dvě na město. Víš, ono skandalizovat někoho, to je hrozně lehko. Ale my se tomu musíme bránit, protože nebránit se to, jako kdyby s tím souhlasil. Jako kdyby si jim dávala za pravdu. Všechno je pryč, Marcelo. Nic už nebude, jak bylo. Já už nemám sílu. To není fňukání, to je pravda. Máš sílu. Máš mě a sílu najdem raz, dva. Seberem se a jdem. Jdem na vzduch. Pojď. Máme dnes úplně obsazeno. Ale tamhle je volný stůl, tak... Tam je rezervačka. A teď se zvedli tam vzadu lidé? Tam je taky rezervačka. Děkujeme. Na shledanou. Je. Eliška. Ahoj, Davidovi. Dobrý večír. To je Standa, můj nový chlap. Je řemeslník. Má zlatý ruce, vy? Jasně, jsem dobrý. Když budete cokoliv potřebovat, stačí zavolat, Standa zařídí. Tak my už jdeme, my jdeme na bowling. Pojď. Jo, mějte se. Já jsem tak šťastná. Rychle. No vidíš, a ty se trápíš. Tak už mi věříš. Já tomu nerozumím, Václave. No jo. Přece nikomu jsme nic neudělali. Tak co ty, Barchante, jak se ti s tím žije? Jaký já můžu mít s paní, paní doktorka? Thank you.
Ježi, můžeš ho, kurva? To je ten věťák, vole! Zilante, vole, tam chodí můj mladej, vole! Šmejde! Chtěl jsi ho? Svídle! Paní doktorko, tento týden přišla nějaká inspekce z ministerstva. No, nic nenašli, nějaké udání, ale omluvili se mi. Ale přesto na mě naléhali a doporučovali, abych z funkce ředitele odešel sám dobrovolně. Že už jsem stejně v důchodovém věku. Víte, ale jak kdybych to udělal, tak je to jako kdybych přiznal vinu. Já tomu rozumím, pane řediteli, a souhlasím s vámi, ale pokud neodejdete, tak se jejich tlak na vás bude stupňovat. A tak co mi radíte? Co mám dělat? Mě na policii stíhají na svobodě. Pořád zkoumají, jestli jsem opravdu něco nevěděl. Chtějí mě na detektor lži. Jenomže oni, i když mě osvobodí, stejně vztahy s těmi lidmi já už nenapravím. Víte, mně to připadá, jako kdyby lidi potřebovali viníka. Oběť. Jeden oběť je pryč, tak to nahradíme něčím jiným, tak to vidím. A nejhorší je, že když mě oni pochybují o mě, tak já o sobě vlastně pochybuju taky. A jsem vzteklý na sebe, že jsem na to nepřišel dřív a sám, že jsem mu tak věřil. Víte, čemu všemu jsem mohl zabránit? Pane řediteli. No ne, má to vůbec nějaké řešení? Já myslím, že jediným řešením je čas. A odchod na jiné místo. Odchod? Odstěhovat se? Máte skvělou ženu. Stojí při vás, věří vám. Přestěhujte se a zkuste začít nový život. Co tady děláš? Ahoj. Já jsem si přijel pro holky. Jak přijel jsem si pro holky? Vracej se ke mně. K tátovi domů. Ne. Nikam nepojedou, už jsem ti to řekla. Mami, já chci jet. Viktor slíbil, že už bude všechno v pořádku. Už jsem se rozhodla. Jedu pro dědu. Nemám čas to tady s váma řešit. Jste dospělí. Jenom prosím, berte ohled na to dítě. Vnímá to víc, než si myslíte.
policie i státní zástupce potvrdili, že ředitel základní umělecké školy neměl s trestnou činností svého podřízeného jakoukoliv spojitost. Dřívější podezření ze spoluúčasti na trestném činu se nepotvrdilo a celá kauza tímto definitivně končí. Vracet se tam už nebudeme.